Tak dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Roberta Petr Šachy. Já jsem Petr Koutený a mám pro vás takové krátké zajímavé video. Mám pro vás myšlenky, mám pro vás taktické údery, které se opakují v podobných pozicích a když máte tu základní myšlenku, tak potom možná budete překvapení, že funguje v jiných pozicích. A já vám chci dneska ukázat tři takové základní taktické obraty, které je dobré znát a které, když znáte základní myšlenku, tak pochopíte rychle, o co jde v jiných pozicích. Natahuje bílý a jak si myslíte, že teďka bílý vyhraje? A bílý vyhraje, když vezme na H7, pak dá šach na H3 a dá mat na H8. Je to jednoduché. Samozřejmě to můžeme si ukázat. Šach, šach a mat na H8. Tohle to bylo jednoduché a tohle to není vůbec náročný. Dobře, je tady úplně jiná pozice, ale stejně je tam stejný motiv, jak vyhrát tu partii. Takže když si pamatujete na ten první diagram, tak tady během 2 sekund vyřešíte to, jak to má hrát ten bílý. Ještě pro připomenutí ukážu tento diagram. A motiv bylo vzetí na H7, šach na H3, mat na H8. A jdeme rychle na ten další diagram. A jak teda tady ten bílý vyhraje? Vezme na C6 a když to ten černý vezme, tak samozřejmě dostane už ten známý motiv šach na H7, šach na H3, mat na H8. Jak jednoduchý, když znáte staré šachové motivy, staré šachové ukázky. Samozřejmě můžete si říct, že po vzetí na C6 je tam lepší obrana střed na G5, ale je a není, protože přijde šach. A kdyby to vzala střelec, tak jak si teďka myslíte, že ten bílý vyhraje? No vyhraje stejně. Zatím na H7, šach a mat. Takže stejný motiv, který je znám už přes 100 roků, tak v této pozici by to ten černý asi vzal na E7 dámou, ale potom už by si dlouho nezahrál a partii by prohrál. Pěkný, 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 když znáte motivy. A jdeme se podívat na další motiv, který je starý taky 100 let. Natahuje bílý a co si myslíte, že v této pozici bude bílý hrát? Bílý dá šach nás na F6. Takže, když to ten černý nevezme, tak dostane mat na H7, takže mu nezbyde nic jiného, než to vzít na F6. A ten motiv si dobře zapamatujte. Samozřejmě šach na G3 a potom bude mat na F6. Tak jo, jednoduchý. A v této pozici je to úplně stejný. Takže když znáte základní myšlenku, kterou když si dobře zapamatujete, tak vyhráte spoustu partií. Natahuje bílý a co si myslíte, že bude bílý hrát? No jasně. Vezme tohoto jezdce, pak dá šach na F6, protože visí mat na H7, a když to vezme, dostane šach a vzetí na F6. Není to těžké, takže pojďme. Hrajeme vzetí na D7, protože známe, že dáme šach, musí vzít, nebo když samozřejmě uhne, dostane ten známý mat na H7, takže to vezme, dostane šach. A poslední tah už je jednoduchý. Ještě můžu ukázat, že byste mě mohli říct, že po vzetí na D7 tady šlo možná zahrát vzetí na E4, ale tady ten bílý vyhraje tahem dáma na C3, hrozí mat na G7 a černý ztrácí dámu na C8. Je to o motivech, je to o takových fintičkách, které je dobré znát a na kterých vyhráte spoustu šachových partií. A je tady třetí ukázka v tomto videu a je tady vyhrávající oběť na H7. Tu oběť už jste možná hráli 100krát a 100krát ještě zahráte, ale v této pozici je dobré vědět, že je tam. Takže, když vezmete na H7, když půjde na H8 černý král, dostane dáma G5, samozřejmě tady hrozí hnedka mat, G6, dáma H6 a výhra je po střelec G6. Dobře, takže z toho důvodu to ten černý musí vzít, dostane šach, je zase na G5 a mat na H7. Jednoduchý. A teďka se pokuste najít ten stejný motiv v této pozici. Máte 5 sekund,
A věřím tomu, že to máte, když vezmete na E7, tím jste si otevřeli střelce z D3 a chcete obětovat na H7. Černý to vezme střelcem a víte, že potřebujete dát šach na G5 jezdcem, proto vezmete ještě jednou na E7. Černý to vezme třeba jezdcem a teďka přichází ten známý starý motiv, který už je starý 100 let, vezmete na H7. Samozřejmě, když půjde na H8, tak je tam dáma G5, vezme šach, šach a brzo tam bude mat. Třeba tady. Pěkný, pěkný, pěkný. Tak a abychom si to video malinko trošičku roztrénovali, tak to teda vezme a chci tady po vás, abyste tu pozici dopočítali až do matu. Je to možná 5-6 tahů, takže si to video zastavte a ještě si malinko protrénujte vaše propočty. Tak jo, máte to? Tak jde mato. Šach na G5, samozřejmě musí ustoupit věžka, takže to ještě není mat, takže pojďte ještě dál to dopočítávat. Přijde šach, šach a dál, šach na H7. Věž na E1, mat na G8. Tohleto video bylo o třech takových starých motivů, které je dobré znát. Jsem tě říct, že jsou motivy skoro z pravěku a často ty motivy můžete používat. Takže pojďme si ještě zopakovat ty motivy, ať to opravdu umíme. Takže jsme v diagramu číslo 1 a je tady motiv vzetí na H7. Běž na H3 a mat na H8. A když se podíváme na stejnou pozici, tak je to tam stejně. Všichni vidíme mat na H8. Tak jo, je to dobré znát. Tady je dobré znát šach na F6, dáma na G3 a mat na F6. A když to známe, tak přesně vyřešíme tenhle ten diagram. A má to dvě výhody. Za prvé, takto vyhráme spoustu partií a za druhé, takto nedostaneme mat. Když víme, co nám hrozí, tak to nedovolíme. Doufám, že to nedovolíme, protože jinak bychom dopadli přesně takto a to by nebyla žádná legrace. Spíš je legrace, takto ty šachy vyhrávat. Ale lepší je si pamatovat známé typické šachové obraty, jako je třeba oběť na H7. A i tady to vychází, vzetí, šach a výhra jedním tahem. A když tohle to znáte, tak potom lehce vyhráte možná takovou náročnou šachovou partii. Možná tento diagram ukažte někomu, kdo nezná motiv na H7 a zeptejte se ho, co bude hrát v této pozici. A možná ho ani nenapadne, že tam jde vzít na H7, ale vás to napadne, protože znáte tyhle ty šachové motivy. Tak jo, tohleto video nemělo být za cíl být dlouhé, tohleto video mělo cílem vám ukázat tři zajímavé šachové motivy a já věřím tomu, že vám to pomůže hrát lepší šachy. Děkuji za pozornost, děkuji za každý like, dislike a hlavně za komentář, protože ty vaše komentáře, to je šťáva, která nám dává energii jít dál. A potkáme se zase někdy příště. Mějte se opravdu krásně a někdy příště. Čau, čau, čau.